Nejnebezpečnější pašeračka drog v Kolumbii. Griselda Blanco, známá také jako La Madrina nebo The Black Widow, byla kolumbijská kriminální osobnost, která se proslavila jako jedna z nejmocnějších a nejnebezpečnějších žen v historii organizovaného zločinu. Narodila se 15. února 1943 v chudinské čtvrti Cartagena v Kolumbii. Od samého začátku svého života se Griselda dostala do kontaktu s kriminálním prostředím. Mladá Griselda rychle projevila sklony k násilí a nelegálním aktivitám, což jí vedlo k zapojení do drogového obchodu již v mladém věku. Svou nezlomnou vůlí a bezohledností se brzy stala známou postavou mezi kolumbijskými drogovými gangy. Její charisma, inteligence a odhodlání jí umožnili vystoupat ve světě organizovaného zločinu. Griselda Blanco se stala jedním z klíčových členů kolumbijského kartelu Medellín, který se specializoval na pašování kokainu do Spojených států a dalších zemí. Její role v kartelu jí zajistila velkou moc a bohatství, ale také přinesla obrovskou destrukci a násilí. Griseldina pověst nesla pečeť nekompromisností a krutostí. Byla spojována s mnoha vraždami a brutálními akty, které si získaly respekt i strach u jejich nepřátel i spojenců. Její jméno se stalo symbolem pro nebezpečného a nemilosrdného zločince, který dokázal ovládat drogový trh s železnou rukou. Přestože byla několikrát zatčena a souzena za své zločiny, Griselda Blanco dokázala uniknout dlouhodobému potrestání díky svým vlivným spojením a manipulaci s právním systémem. Její životní příběh inspiroval mnoho filmů, knih a televizních seriálů, které mapují její brutální vzestup a pád. V následujících částech tohoto videa se podíváme na její raný život, účast v kartelu Medellín, násilné činy, zatčení a soudní procesy, ale také na její odkaz a smrt. Griselda Blanco zanechala trvalou stopu v kriminálním světě a její životní příběh nás nabádá k zamyšlení nad rolemi žen v organizovaném zločinu a výzvami, které tento fenomén přináší do společnosti. Historické pozadí organizovaného zločinu v Kolumbii. Představení historického pozadí organizovaného zločinu v Kolumbii je nezbytné pro pochopení kontextu, ve kterém Griselda Blanco působila a získala svou moc a vliv. Kolumbie byla dlouhodobě postižená problémy souvisejícími s obchodem a drogami a organizovaným zločinem. V průběhu 20. století se Kolumbie stala jedním z hlavních producentů kokainu a dalších nelegálních drog na světě. Existence příhodného klimatu a ideálních podmínek pro pěstování koky a výrobu kokainu poskytla zločineckým organizacím zemi vhodné místo pro své aktivity. V 70. a 80. letech vznikly v Kolumbii mohutné drogové kartely, jako byl kartel Medellín, Cali a další. Tyto kartely se staly klíčovými hráči v mezinárodním obchodu s drogami a měly obrovský vliv na zemi i celosvětově. Existence různých kartelů vyvolala násilnou konkurenci o kontrolu nad územím a trhy. To vedlo k krutým, krvavým bojům mezi různými gangy, které si vyžádaly tisíce životů. Organizovaný zločin v Kolumbii byl těsně propojen s politikou a korupcí. Někteří politici a úředníci byli spojeni s drogovými kartely, což jim umožnilo operovat bez náležitého trestu. Griselda Blanco nebyla jedinou ženou zapojenou do organizovaného zločinu v Kolumbii. Existovaly další ženy, které hrály významné role v drogových kartelech a přispěli k podstatnému obohacení a rozmachu nelegálních aktivit. Griselda Blanco vstoupila do tohoto nebezpečného prostředí a díky svým kriminálním schopnostem a nemilosrdné povaze dosáhla mimořádného úspěchu i v takto konkurenčním a násilném prostředí. Její příběh nám ukazuje, jakou roli historické faktory a socioekonomické podmínky mohou hrát při vytváření takovýchto kriminálních osobností. Dětství a mládí Griseldy. Griselda Blanco se narodila 15. února 1943 v chudinské čtvrti Cartagena v Kolumbii. Její rodina byla velmi chudá a proto už od útlého věku musela čelit tvrdým životním podmínkám a nedostatku. Griselda byla zároveň svědkem rozšířeného násilí a kriminality v okolí, což zanechalo trvalý dojem na její vnímání světa. Už v raném věku projevovala Griselda známky odhodlání, charisma a vedení, ale také nemilosrdností, což ji odlišovalo od běžných dětí ve čtvrti. Vzhledem k nepříznivým podmínkám, v nich žila, začala hledat způsoby, jak se dostat ze chudoby a dosáhnout lepšího života. Zároveň se však Griselda dostala do kontaktu s kriminálním prostředím a začala se zapojovat do menších nelegálních aktivit. Postupně se začala věnovat drobným krádežím a podvádění, čím si získala reputaci neohrožené a chytré dívky, která se nebojí riskovat. Ve svých dospívajících letech začala Griselda Blanco navazovat kontakty s místními drogovými gangy, kteří byli zainteresováni v obchodu s drogami. Její rostoucí podnikavost a odhodlání umožnili vstoupit do světa nelegálního obchodu s drogami, který byl v té době v
Kolumbii na vzestupu. Její vstup do drogového obchodu byl zlomovým bodem, který ji postavil na cestu k budování jejího impéria v podsvětí. Griselda rychle stoupala ve svém postavení a získávala stále více vlivných spojenců ve světě organizovaného zločinu. Dále se podíváme na její vzestup v řadách kolumbijských drogových gangů a její roli v kartelu Medellín, který jí přinesl neuvěřitelnou moc a bohatství, ale také její násilnou a kontroverzní reputaci. Griselda Blanco, vybavená svým odhodláním a chytrým zákulisním taktikám, začala brzy rozšiřovat své kriminální aktivity. Po několika menších deliktech si rychle vydobila své místo v podsvětí a stala se klíčovou postavou v místním kriminálním prostředí. Její první kroky v kriminálním světě zahrnovaly drobné krádeže, podvody a vybírání výpalného od místních obchodníků. Brzy si všimla, že drogový obchod je obrovským průmyslem nabízejícím neuvěřitelné zisky. V tomto odvětví spatřila potenciál, který by jí umožnil dosáhnout nejen bohatství, ale také moci a prestiže. Stala se součástí drogového podsvětí a spřádala sítě kontaktů s dalšími kriminálníky. Brzy začala obchodovat s drogami, především s kokainem, což v té době bylo mimořádně lukrativní podnikání. Její neúprostný postoj a ochota používat násilí jí zajistili respekt a lojalitu od svých podřízených. Griseldin vzestup nebyl bez rizika. Byla zapojena do několika konfliktů s konkurenčními gangy, což vedlo k častým střetům a násilným konfrontacím. Nicméně svou inteligencí a strategickým myšlením dokázala vymanévrovat ze situací a udržet si své postavení v neúprostném prostředí drogového obchodu. Svým průmyslným a nemilosrdným přístupem k obchodu s drogami si brzy vysloužila pozornost dalších klíčových členů kolumbijského kartelu Medellín, včetně samotného Pabla Escobara, který byl jedním z nejmocnějších a nejbohatších drogových lordů své doby. Griseldina kariéra v kriminálním světě se stále více rozšiřovala, a to nejen v Kolumbii, ale také v zahraničí, především ve Spojených státech, které byly jedním z hlavních trhů pro pašování kokainu. Její úspěchy a nebezpečná pověst ji nakonec vynesly přezdívku La Madrina, královna drogového obchodu. Griselda Blanco byla jedním z průkopníků pašování kokainu do Spojených států, a to nejen skrz přímé pašování, ale také využívání různých kreativních metod, jako byly tajné úkryty a pašování drog skrze nevinně vypadající zásilky. Svým podnikavým a neustále inovativním přístupem k drogovému obchodu přinesla kartelu obrovské zisky a značný vliv na mezinárodním trhu s drogami. Griselda Blanco byla klíčovým spojením mezi kolumbijskými producenty kokainu a americkými distributory, čím stále v čele lukrativního obchodu, který způsobil ohromnou vlnu násilí a korupce po celém světě. Nicméně Griseldin vzestup v kolumbijském kartelu Medellín nebyl bezpečný a společně s tím rostly i rizika. Konflikty s konkurenčními gangy a snahy o oslabení kartelu ze strany amerických a kolumbijských úřadů způsobovaly neustále napětí a ohrožení jejího podnikání. V následující části tohoto videa se podíváme na její účast na násilných činech a válečném období v kolumbijském drogovém obchodu, který následoval po jejím vzestupu. Toto konfliktní období v historii organizovaného zločinu bylo poznamenáno brutálními střety a řadou tragických událostí, které změnily kriminální krajinu nejen v Kolumbii, ale v celém světě. Byla známá jako důležitá spojenka samotného Pabla Escobara, který byl hlavou kartelu a jedním z nejvýznamnějších a nejbohatších drogových lordů v historii. Griseldin vliv na rozhodování a strategie kartelu Medellín byl značný, a to nejen co se týče drogového obchodu, ale také v otázkách týkající se vnitřní struktury a řízení. Její pověst byla v kartelu známá pro svou krutost a neúprostnost. Byla schopná rozhodnout o životě nebo smrti a byla často označována jako možná jediná žena, která pomohla konkurovat mužským kartelu. Griselda Blanco se také stala známou díky své schopnosti přežít v nebezpečném prostředí kolumbijského podsvětí, kde hrozilo neustále nebezpečí od konkurenčních gangů i od vládních úřadů. Její role v kartelu Medellín byla však spojena nejen s vedením a strategickými rozhodnutími, ale také s násilnými činy a vraždami. Griselda byla podezřelá z mnoha zločinů, včetně několika vražd, které si získaly proslulost jejího krutého a bezohledného přístupu k nepřátelům a zrádcům. Přestože byla Griselda Blanco jednou z nejrespektovanějších postav kartelu Medellín, střety s konkurenčními gangy a zvýšená pozornost ze strany amerických a kolumbijských úřadů začaly kartel oslabovat. Byla považována za jednu z nejlepších a nejnebezpečnějších pašeráků své doby. Využívala sofistikovaných metod a triků, aby unikla pozornosti zákonných úřadů. Jeden z jejich známých triků zahrnoval skrývání drog ve falešných bříších těhotných žen, což snižovalo riziko prohlídky a odhalení.
Griselda také spolupracoval s jinými klíčovými postavami kartelu Medellín, jako byl sám Escobar, a dalšími vlivnými gangstry, aby koordinovala obrovské množství drog, které proudily na mezinárodní trhy. Její pašerácká síť byla jedním z klíčových faktorů, které kartelu Medellín zajistily neuvěřitelné zisky a velkou sílu v drogovém průmyslu. Nicméně tento obchod s drogami a pašování kokainu nebyl bez násilí a korupce. Griselda Blanco byla známa svou neúprosností a krutostí vůči svým nepřátelům a zrádcům. Když se někdo postavil do cesty jejímu podnikání, neváhala použít násilí a vraždy k jejich odstranění. Svou mocí a vlivem v kartelu Medellín byla schopna ovlivňovat rozhodnutí a strategie, které měly dopad na celou organizaci. Jedním z nejznámějších sporů byl konflikt s Pablem Escobarem, hlavním vůdcem kartelu Medellín. Ačkoliv spolupracovali na řízení kartelu a byli spojenci v obchodních záležitostech, jejich vztah byl často napjatý a ovlivňoval stabilitu celé organizace. Oba měli rozdílné metody řízení a viděli budoucnost kartelu odlišně. Griselda byla známa svou tvrdohlavostí, což ji někdy stavilo do konfliktu s ostatními členy kartelu, kteří chtěli řídit organizaci jiným způsobem. Její nesmlouvavost při prosazování svých názorů vedla k několika napjatým situacím, které mohly ohrozit stabilitu a fungování kartelu. Navíc, jelikož Griselda Blanco byla žena, musela čelit i sexismu a předsudkům uvnitř kartelu. Někteří členové organizace odmítali přijmout ženu jako rovnocenného partnera ve vedení, což vedlo k dalším rozporům a problémům. Griselda si však dokázala vydobit respekt svými schopnostmi a tvrdou rukou, čímž dokázala, že je stejně schopná a nebezpečná jako její mužští protějšci. Tyto rozpory a vnitřní konflikty měly za následek nejen vnitřní nestabilitu v kartelu Medellín, ale také vedly k několika násilným střetům mezi různými frakcemi organizace. Někteří členové kartelu se pokusili zlikvidovat Griseldu jako konkurenci, což vedlo k brutálním a násilným konfrontacím mezi členy kartelu. Během své vlády nad kartelem Medellín byla Griselda Blanco zapletena do mnoha násilných činů a útoků, které měly za cíl eliminovat konkurenci, potlačit zrádce a posílit kontrolu nad drogovým obchodem. Její bezohlednost a nemilosrdnost ji často vedly k používání násilí jako způsobu dosažení svých cílů. Jedním z nejznámějších incidentů byl tzv. Motorkářský atentát z roku 1982, kde byl na jednom z konkurenčních gangsterů spáchán útok motocyklisty na ulici. Tento útok byl spojován s Griseldou Blanco a jejím kartelem Medellín. Motorkáři byli známí tím, že byli placeni vrazi, kteří provedli mnoho útoků na její nepřátele. Tento incident představoval jednu z mnoha příkladů, jak brutální a bezohledná mohla být Griselda při prosazování svých zájmů. Griseldina podpora kolumbijského kartelu Medellín také vyústila v období bezprecedentního násilí v kolumbijském drogovém obchodě. Kartel Medellín vedl mnoho konfliktů s konkurenčními organizacemi, zejména s kartelem Cali, který byl jeho hlavním rivalem. Tyto drogové války byly charakterizovány násilnými střety, bombovými útoky, únosy a masovými vraždami, které zanechaly tisíce obětí a měly obrovský dopad na kolumbijskou společnost. Griselda Blanco byla podezřelá z několika vražd a útoků, které se staly během této doby. Její účast na těchto násilných činech byla vždy pečlivě maskována, což ji často chránilo před zatčením a soudním stíháním. Zároveň však její kruté a nemilosrdné metody získaly pozornost kolumbijských a amerických úřadů, kteří se rozhodli vyvinout maximální úsilí k zastavení jejího nebezpečného působení v kriminálním světě. Griselda Blanco se aktivně účastnila těchto konfliktů a vedla boj proti konkurenčním kartelům, aby zajistila dominance kartelu Medellín. Během své vlády nad kartelem Medellín byla Griselda Blanco spojována s politiky a korupcí, což ji umožňovalo chránit své nelegální podnikání a udržet si vliv na politických rozhodnutích. V kolumbijském podsvětí bylo zvyklé, že drogové gengy a kartely se snaží navázat vztahy s politiky a vládními úřady, aby si zajistili ochranu a nezasahovali do jejich obchodních zájmů. Griselda Blanco nebyla výjimkou a dokázala získat podporu a ochranu od některých politických kruhů, což jí pomáhalo vyhnout se zatčení a stíhání. Její spojení s politiky a korupcí bylo zároveň jedním z faktorů, které ji učinili ještě nebezpečnější a více odolnou vůči zásahům zákonných úřadů. Díky svým vazbám na politické elity mohla ovlivňovat průběh vyšetřování a soudních procesů, což jí dávalo výhodu v boji proti spravedlnosti. Tato spojení s politikou však také přilákalo pozornost novinářů a veřejnosti, což vedlo k odhalení korupce a spojení mezi kartelem Medellín a politiky. To nakonec vyvolalo tlak na vládu, aby
kriminalitu a korupci důkladně vyšetřovala a ukončila, což vedlo k pádu některých politických osobností spojených s kartelem. Griselda byla obviňována z podplacení úředníků, policie a soudních úředníků, aby se vyhnula zatčení a trestu za své zločiny. Její snaha udržet si svou moc a bohatství vedla k manipulaci s právem a spravedlností, což způsobilo další problémy a konflikty v kolumbijské společnosti. Následně byla Griselda postavena před soudní procesy, které byly podrobeny pečlivému vyšetřování a očekávání spravedlnosti. Její zatčení a soudní procesy byly důležitými kroky v boji proti organizovanému zločinu a korupci v Kolumbii a také přispěly k pádu její vlády nad kartelem Medellín. Po několika desetiletích nekontrolovaného působení v kolumbijském podsvětí byla Griselda Blanco nakonec zatčena a odsouzena za své zločiny. Po dlouhém období nekontrolovaného působení v kolumbijském podsvětí došlo konečně k zatčení Griseldy Blanco v roce 1985. Byla zatčena v Kolumbii po rozsáhlém policejním vyšetřování, které se soustředilo na kartel Medellín a její roli v nelegálním obchodování s drogami. Zatčení Griseldy Blanco bylo velmi mediálně sledované a stalo se událostí, které přitáhla pozornost celého světa. Byla známá jako královna kokainu a její příběh byl všeobecně známý v kolumbijské i mezinárodním tisku. Její zatčení znamenalo klíčový moment v boji proti organizovanému zločinu v Kolumbii. Po zatčení byla předána americkým úřadům, které ji obvinili z obchodu s drogami a dalších trestných činů spáchaných v USA. Byla eskortována do Spojených států, kde byla postavena před soud a čelila vážným obviněním. Během soudního procesu Griselda Blanco čelila svědectvím mnoha svědků a důkazům, které ji spojovaly s pašováním kokainu a organizováním drogového obchodu. Byla považována za jednu z největších zločinců své doby a soudní proces proti ní byl pozorně sledován celým světem. Nakonec byla uznána vinou a odsouzena na několik desetiletí vězení. Strávila většinu svého zbytku života ve vězení až do své smrti v roce 2012. Její zatčení a soudní procesy měly velký dopad na organizovaný zločin v Kolumbii a ukončili éru Griseldy Blanco jako vládkyně kolumbijského podsvětí. I přes její smrt zůstává její příběh a dědictví výraznými příklady nekompromisního a nebezpečného světa organizovaného zločinu, který ovlivnil Kolumbii i mezinárodní drogový biznis. Po zatčení Griseldy Blanco v roce 1985 začal dlouho očekávaný soudní proces, který byl jedním z nejvýznamnějších soudních řízení v historii organizovaného zločinu. Griselda byla postavena před federální soud v USA a obviněna z organizování rozsáhlého mezinárodního obchodu s drogami a spáchání mnoha násilných činů. Soudní proces byl pečlivě připraven a velmi mediálně sledovaný. Griselda Blanco se snažila popřít svou vinu, ale množství důkazů proti ní bylo ohromující. Svědectví bývalých spolupracovníků a členů kartelu odhalilo její roli v pašování kokainu a organizování násilí na její nepřátele. Během soudu byla představena důkazní břemena, která odhalila její brutální povahu a její zapojení do mnoha vražd a útoků. Griselda Blanco však stále tvrdila, že je nevinná a obviňovala své nepřátele z konspiračních jednání proti ní. Přesto byla Griselda Blanco v roce 1987 uznána vinou ze všech obvinění a odsouzena k doživotnímu vězení. Toto rozhodnutí bylo klíčovým vítězstvím v boji proti organizovanému zločinu a kolumbijskému drogovému průmyslu. Její odsouzení také posloužilo jako výstraha ostatním zločincům, že zločiny nesmí zůstat nepotrestány. Po svém odsouzení byla Griselda Blanco uvězněna v USA, kde strávila zbytek svého života ve vězení. I když byla za mřížemi, její legendární pověst jako královny kokainu pokračovala. Griselda Blanco zemřela 3. září 2012 ve vězení ve státě Columbia v USA. Její život byl plný kontroverze a násilí a její odkaz zůstává jako připomínka temných stránek organizovaného zločinu a jejich dopadu na společnost. Po zatčení a odsouzení Griseldy Blanco v USA v roce 1987 nebyl její vliv na organizovaný zločin v Kolumbii úplně zničen. Navzdory tomu, že byla uvězněna ve Spojených státech, kartel Medellín a kolumbijský drogový obchod pokračoval v provozu. Griseldin vliv na kartel Medellín a drogový obchod nebyl zcela odstraněn. V Kolumbii probíhaly další soudní procesy, které se týkaly členů kartelu Medellín a jejich kriminálních aktivit. V průběhu těchto procesů byly odhaleny další detaily o Griseldině zapojení do pašování kokainu a organizování násilných činů. Její jméno se stalo synonymem pro násilí, korupci a nebezpečí, které představovala organizovaný zločin. V roce 2004 byla Griseldina dcera Michelle Corleone Blanco také zatčena za obvinění z pašování drog a účast na kriminálních aktivitách.
byla odsouzena ke 10 letům vězení, což jasně ukazovalo, že rodinné vazby na kartel Medellín pokračují i po zatčení Griseldy Blanco. Kromě toho se Kolumbie stala arénou pro boj mezi různými drogovými gangy a organizacemi o ovládnutí drogového obchodu. I když byla Griselda Blanco vězněna, konkurenční kartely se snažily využít oslabení kartelu Medellín a prosadit se na mezinárodní trh s drogami. V průběhu dalších let po Griseldině začení se kolumbijská vláda snažila bojovat proti organizovanému zločinu a drogovým gangům. Intenzivní snahy byly vynakládány na zatýkání a stíhání členů kartelu a snižování vlivu drogového obchodu na kolumbijskou společnost. Život Griseldy Blanco a její činy v organizovaném zločinu poskytly inspiraci pro mnoho filmů, televizních seriálů a knih. Její neuvěřitelný příběh krutosti, odvahy a nekompromisního chování přitahoval pozornost tvůrců a diváků po celém světě. Mnoho dokumentárních filmů se zabývá jejím životem a kriminální kariérou, zkoumá její vliv na kartelu Medellín a její spojení s politiky a korupcí. Tyto dokumentární snímky se snaží přinést realistický pohled na její život a ukázat, jaký dopad měla na kolumbijskou společnost. Jedním z nejznámějších je například film Královna kokainu Griselda z roku 2017, kde je její postava stvárněna herečkou Catherine Zeta-Jones. Tento film se soustřeďuje na její vzestup a pád v kriminálním světě a přináší dramatický pohled na její život. Dalším populárním dílem je seriál Narcos, který vypráví příběh vzestupu a pádu kartelu Medellín a zahrnuje také Griseldu Blanco jako jednu z klíčových postav. Griselda Blanco nebyla pouze postavou zločinu a drogového obchodu, ale také ikonou, která měla výrazný kulturní a sociální vliv. Její příběh a činy inspirovaly nejen tvůrce filmů a televizních seriálů, ale také umělce, spisovatele, hudebníky a další tvůrčí osobnosti. V hudbě se Griselda Blanco stala tématem mnoha písní, zejména v žánru hip-hop a rap. Texty těchto písní odrážejí její krutost, odvahu a vliv v kriminálním světě. Mnozí rapeři se inspirovali jejím životním příběhem a použili jej jako zdroj pro svou tvorbu. Její postava také ovlivnila módu a streetwear kulturu. Griselda Blanco byla známá svým extravagantním a luxusním stylem a to se odrazilo v módě. Její image a oděvní styly se staly ikonickým a inspirující modní návrháře i módní komunity po celém světě. Také se stala symbolem odvahy a silné osobnosti pro mnoha žen a dívek, zejména těch, kteří žijí ve společnostech ovládaných mužskou dominancí. Její příběh a odhodlání ukázaly, že ženy mohou dostat vůdcovských pozic v mužských doménách, ačkoliv to může být plné výzev a nebezpečí. Celkově lze říci, že postava Griseldy Blanco zanechala hluboký dojem na kulturu, umění a společnost jako celek. Její odkaz a inspirace pokračují i po její smrti. Ať už jako obdivovaná ikona síly a odvahy, nebo jako příklad důsledků a zapojení do organizovaného zločinu. Její životní příběh a činy nás nutí přemýšlet o etice, morálce a důsledcích našich rozhodnutí a jednání ve světě zločinu a moci. Její příběh ukázal, že ženy nemusí být pouze pasivními členkami organizací, ale mohou hrát klíčovou a vlivnou roli v kriminálních aktivitách. Její životní příběh nás nutí zamyslet se nad otázkou, proč ženy vstupují do takových nebezpečných a destruktivních prostředí a jaký to má vliv na ně samotné i na okolní společnost. Diskuze o roli žen v organizovaném zločinu vychází také z genderových nerovností a nerovného postavení žen ve společnosti. Mnoho žen se ocitá v kriminálních skupinách kvůli ekonomických potížím, násilí nebo ovlivnění mužskými členy rodiny. Je důležité se zaměřit na příčiny, které ženy vedou k tomu, aby se zapojily do organizovaného zločinu a hledat způsoby, jak je podporovat a chránit, aby se dostaly z této destruktivní cesty. Celkově o diskuzi o roli žen v organizovaném zločinu klíčová pro pochopení komplexnosti tohoto fenoménu a hledání řešení, jak předejít dalšímu zapojení žen do kriminálních aktivit. Griselda Blanco slouží jako příklad toho, jakou roli ženy mohou hrát v kriminálním světě a zároveň jako varování před nebezpečím a tragédií spojených s takovým životním stylem. Po dlouhé kriminální kariéře a mnoha letech ve vězení, Griselda Blanco zemřela 3. září 2012 ve věku 69 let v Bogotě, v Kolumbii. Její smrt přinesla různé reakce a rozporuplné pocity veřejnosti. Někteří lidé viděli její smrt jako konec éry a ukončení kontroverzní postavy, která byla spojována s nekonečným násilím a nelegálním obchodem s drogami. Věřili, že její obchod by měl přispět k poklesu organizovaného zločinu v Kolumbii a mohlo by to být začátkem lepší éry bez jejího krutého vlivu.
Nicméně pro některé lidi byla Griselda Blanco stále ikonou síly a nezlomnosti a její smrt byla vnímána jako ztráta vůči osobnosti kolumbijského drogového světa. Mnozí ji stále obdivují za to, jak dokázala přežít v nebezpečném prostředí organizovaného zločinu a stát se jednou z nejmocnějších žen v tomto odvětví. Její smrt také přinesla otázky o tom, jak to bude s dědictvím a jaký vliv bude mít na organizovaný zločin v budoucnu, které budou pokračovat v jejím nelegálním obchodování a násilných činech.